A on tam, ten Jaroslav Dušek, má i nějakou jako scénu s těma vlasama, viď? No to je právě, když přijde k Evě Holubové, teda na oběd vánoční. Šťastný a veselý. Malou vteřinku, prosím tě. Tak se mu chce strašně na záchod a problém je ten, že malý Péťa, což má být teda autor toho románu Petr Šabach. A mnohoří, furt se ptá. Ano, ano, ano. Soudruhu učiteli, můžu se na něco zeptat? Ano. Hoří hovno. Péťo. Co říká? Jestli hoří hovno. No, třeba velbloudí, ano. No a samozřejmě Dušek se nemůže dostat na toaletu, protože Péťa sedí a prohlíží si brontosaury. Obsazeno. Tak mu nezbývá nic jiného než koupelna s Karmou. A všichni si vybavujeme dřívější Karmu, ta fungovala tak, že nahoře byl plamínek otevřený a byl docela blízko, takže opravdu to nebyla zase jako nějaká vymyšlená hloupost těch filmařů, když jste byli u toho umyvadla a nedej bože jste se čelem chtěli opřít, což tam ten Dušek předvádí, tak vám mohli začít hořet vlasy. Ale protože ta scéna nešla hnedka na první dobrou natočit, tak to Duškovi asi 6x schořilo ten předek a dobře víme, že Jaroslav Dušek toho vepředu určitě lásku tolik nemá. V té době neměl o nic víc, takže oni mu pak museli na tuhle scénu dát příčesek. Cáš, fakt, tak to se musím, podívejme se na to společně dneska, protože tohle já třeba nevím. Když jsi zmínila ten plamen a tu Karmu, tak mě napadá jiná scéna a to je... Maršál Malinovský. Maršál Malinovský. Mimochodem také improvizace obou pánů z Divadla na provázku. Ale to mi teda řekni, to muselo být. Oni to samozřejmě zkoušeli nebo natáčeli za přítomnosti buď hasičů nebo pyrotechniku. Pyrotechniku, ale no. To jsem nikdy nepochopila. On si to fakt zapálí? Ne. No. Tam je to vidět a musíte si to, milí posluchači, stopnout. A je to tak, že oni vymýšleli, jak to udělat, aby on se napil toho panáku, že jo, který má v sobě ten plamen a udělal ten prostě ten hořák z té pusy. Jenomže zjistili, že kdyby to udělali tak, jak by chtěli, tak by asi pravděpodobně Miroslav Donutil uhořel. A to samozřejmě nikdo nechtěl. Takže to udělali tak, že hned za ním stál asistent režie, který měl v ruce nějaký plamen a lak na vlasy a prostě to v tu chvíli, kdy on jako pustí tu pusu, tak on to zapálil a ten plamen jde z ní. Je to trošičku vidět, ale nevšimnete si toho, je to úplně dokonalé a Maršál Malinovský je teda, oni nevěděli, Hřebejk nevěděl, co on tam řekne. On řekl, napij se panáku a on prostě řekl Maršál Malinovský a já si myslím, že to je hlavní důvod, proč my ten film milujeme, že tam prostě cítíte. Intuitivně cítíte, že ti herci si tam prostě říkají, co chtějí, většina z nich, že jo. A i to Hřebejk chtěl, aby oni přidali tu svoji zkušenost, ten svůj humor. Pro mě nejzajímavější takový humor nebo smích, který vzniká z nějaký pravdivosti. A to je to, co já mám rád na Formanových českých filmech, že se jim smějete a zároveň nám trošku běhám ráz po zádech. A to je to, co mám rád jako čtenář Šabachových knížek. Tak režisér Hřebejk právě trval na obsazení, jak teda Miroslava Donutila, tak Bolka Polívky a měl velké štěstí, že mohli i ty další herci, jako byl třeba Jaroslav Dušek, Eva Holubová, ale i třeba Stella Zázvorková, která si myslím, že tam má taky docela pár vtipných replik. A skláři nebudou mít co žrát. Ještě bych opomněla Jiřího Kodeta, který vlastně jako jediný byl oceněn za tento snímek, dostal Českého lva. A Jiří Kodet tam opravdu tedy neměl hrát, protože Hřebejk se ho trošku obával. Důvod je ten, že Jiří Kodet vlastně hrál trochu sám sebe, protože on byl takový despota i ve skutečnosti a Hřebejk se trochu obával, že s ním to bude těžké, to natáčení na place. Naštěstí to dopadlo tak, že se spolu domluvili a měl to trošku pan Kodec stížené tím, že měl v puse nové zuby a trošku ho to stěžovalo v tom, že se mu špatně mluvilo. Já mám pocit, že jsem trošku zaznamenala v té roli, jsem to chtěla říct, že tam občas mu to jakoby nejde přes ty ústa nebo možná přes ty nové zuby. Jak si vařila tento knedlík? Udu se tím nokem! A ono to tam je trošku znát, pak se s tím zžil, ale myslím si, že to bylo i dáno to, že Hřebejk nechtěl oslovit Kodeta, dáno i tím, že
oni spolu předtím něco točili a nebyly to šakalí léta, že jo? Byl to nějaký možná televizní projekt a nepohodli se. A možná, když jsme u těch despoťáků, tak režisér Jiří Krejčí, který ve filmu také hraje a Hřebejk ho tam tedy vlastně jako režíruje, tak to je taky velmi známý, nebo byl velmi známý, nepříjemný, nevrlý režisérská postava, takže tam to bylo zajímavé, že on tam hraje takového vyklidněného, docela příjemného pána a vedle toho Kodeta, to tam docela jako k sobě sedělo. A Jiří Krejčík snad byl i první volbou pro Jana Hřebejka do role právě toho otce a zároveň s Jiřím Krejčíkem, protože se ho samozřejmě velmi vážil, je to režisér třeba filmu Vyšší princip, tak s ním konzultoval celý ten scénář. A Jiří Krejčík řekl, hele, já bych to skončil tou okupací 1968 a vůbec bych nešel dál do 70. let, protože původně to tak mělo být. Dokonce původně, jak ty jsi zmiňovala Šakalí léta, tak to mělo být vlastně pokračování Šakalích let, ale jako z pohledu těch dospívajících, tedy adolescentů v 60. letech, ale nakonec, a to díky bohu, se ten fokus přesunul na ty dospělé, což je samozřejmě skvělé. Když jsi u scénáře, tak bych ještě doplnila, že on se přepisoval asi 8krát a právě, že on původně tam neměl být ani zahrnut ten... Děkuju. Že tam původně neměl být ani ten srpen 68 a obsazení teda Československa. Nicméně nakonec to v tom snímku nebo to v tom filmu je, ale co bylo nepříjemné pro natáčení toho filmu, že hnedka druhý den se ztratil scénář filmu. Takže... To fakt ne. Ano, naštěstí se opravdu našel, ale možná by to vlastně jak jako doplnilo tu informaci, kterou už tady Jana zmiňovala, že ty hlášky byly vlastně z velké části improvizace. Teď tady něco smrt. Matko, neser. A ještě jsem chtěla říct, že nejznámější hláška je samozřejmě, jsou dvě, jo, moje nejoblíbenější scény. Jedna je, když Eva Holubová říká před tabulí, že se jim tam rozmohl takový nešvar. Děti velice často používají sprostá slovíčka. Zejména pak jedno slovo. Je to slovíčko... Prca. No a Eva Holubová, jak už jsme naznačovali, měla problémy se sexuálními scénami a měla problém i s tím vyslovit slovo prcat. Čili opět její mentor Jaroslav Dušek jí jako se snažil naučit. Hele, budeš říkat mrcat, mrcat, mrcat a pak budeš říkat prdat, prdat, prdat a spojíš to. Ale nakonec to vyšlo úplně geniálně, že nejenom, že ona to řekla, ale ona to i napsala na tu tabuli, čili tam vznikl double joke, kdy tam vejde ten Kodet, že jo? A ona tam ukazuje na slovíčko prcat. Já hledám prostě, hledám učebnice gymnázia. Ano, pane Kraus, to je opatrový štra. Takže vlastně jako je to zdvojnásobeno ten vtip. On jí vlastně Hřebejk právě doporučil, nebo možná Genial. Dušek. Ať si to napíše, že možná to pro ní bude jako více to jako... Byla rada, to byla rada Honzy Hřebejka, ano, ano. Ale Dušek řekl mrcat, mrcat, mrcat. No. No a když jsi u těch hlášek, tak samozřejmě všichni si vybavíme hlášku proletáři všech zemí, vylište si prdel. Proletáři všech zemí, vylište si prdel. Tak tato hláška právě by měla jít z úst režiséra zmiňovaného Jiřího Krejčíka, ale prý to úplně tak jako není originálně od něj, ale měl to vymyslet herec a malíř Josef Hlinomas. Nicméně tato hláška v podání Jiřího Kodeta se také už dostala do všech možných análů, protože jak už to tak bývá, Češi jsou velmi nápaditý a právě z těchto hlášek, prca, tak to se třeba objevilo v covidu, jestli si vybavuješ, chodili takový ty různý, ano. Že jo. Ale samozřejmě, pojďme si říct, co je nejlepší hláška. Hledáš někoho, soudruhu? Cože? Jiří Kodet, poté, co mu zemře manželka, Emma Vašáriová. A tu měla hrát Iva Janžurová, když jsme u ano. toho. No to máš pravdu, takže zpět. Nejdřív ke kauze Janžurové.
Prosím vás, kdyby Iva Janžurová nebyla... Nebyla. Píp, tak by tam hrála Iva Janžurová, ale Iva Janžurová byla oslovena Janem Hřebejkem, aby tam hrála roli maminky té Jindřišky. A ona to odmítla s tím, že nechce, aby její postava zemřela. Protože Emília Vašáriová bohužel tam zemře. Ty teda spoileruješ. Pardon. Spoil alert. No, takže Iva Janžurová byla odjebána od těla a už si nikdy u Jana Hřebejka neškrtla. Protože Jan Hřebejk je znám tím, že on se obklopuje lidmi, svými spolupracovníky, nejenom tedy filmaři, ale i herci, s kterými se mu dobře dělá, viz Anna Geislerová a podobně. A Iva Janžurová tím, že odmítla, tak to byl takový precedens, že prostě řekl, dobrý, už si u mě neškrtneš. A fakt, jako ta Iva Janžurová se k tomu i jednou vyjádřila, je s ní rozhovor, kdy říká, no, on už mi pak nikdy žádnou roli nenabídl, to je jeho ego. Ale hold měla smůlu. Takže Emília Vašáriová, ta hrála tuhletu skvělou roli a navíc Emília Vašáriová řekla, že v tom strašně chce hrát. A i kdyby na to nebyly peníze, protože jak si sama říkala, nebyly na to peníze, točilo se to na 16mm film, tak já v tom budu hrát klidně i zadarmo. A to je za mě teda totální klobouk dolů. Nejenom, že ona je úplně úžasná v té roli. Jsou ty kliničky trochu mazlavé. No ty přece musí být trošičku mazlavé. Na povrchu. Noky? Slyšel jsem dobře? No takže Emília Vašáriová v tom filmu zemře. No a co se stane? Jiří Kodet jde na 3 dní? Ano, ano, ano. A, potká... a co se tam stane, no? No a potká tam koho jiného než Jaroslava Duška, že? Přesně. No a bohužel tato scéna se neobešla taky bez modřin, protože Jiří Kodet docela tou hulí se rozmáhl, takže z toho měl Jaroslav Dušek taky slušnou modřinu. Oni točili na první dobrou, takže Jaroslav Dušek vůbec netušil, že dostane holí. To řekl Hřebejk jenom Kodetovi, hele, praští ho tou holí. Ale jak se ta hláška zrodila? No, tak hlášku jsme slyšeli, hledáš někoho soudru, že jo? Ale ty si říkala, že to bylo teda z nějakého zájezdu, že jo? Divadelního teda to bylo? Opět duo Donutil Polívka přispěli svojí historkou ze zájezdu do Estonska. Tak jsme hledali divadelní budovu a ten náš tlumočník, Bristlík, víš, pamatuješ na něho? Bristl. Tak František, tak se ptal tam nějakého dětka estonského, co šel z holí. Izvini, tovariš, kde zde je teatr? A to teatr už nebylo slyšet, pak ten dědek ho zalazil holí do země, jako. Takže nechtěl slyšet tu ruštinu, jo. Tak jsme si na to vzpomněli, jsme točili tu scénu a Jirka konečil po chodbě a ten Dušek se ho ptá, hledáš něco, soudru? A ve scénáři bylo, hledám 3B, ale nějak se tu nemohu zorientovat. Říkám, zkusme tuhle tu verzi s tou holí. No tak se natočili dvě, že jo, Dušek dostal holí, prostě Jirka ho srazil a bylo vymalováno. A scéna je to památná. Ale Dušek byl tak zaskočen, že okamžitě vstal a šel dál. Jsme možná ještě právě neřekli, kde se to natáčelo, protože my všichni víme, že Hřebejk a Šabach jsou tedy z Hanspalky, ale tento film se natáčel někde jinde. Dům rodiny Šepkových a Krauzových se nachází v ulici Schodová a je to hned vedle ulice před Cibulkami. To jsou Košíře. To je vlastně tvůj rajon trošičku. No, já to tam znám velmi. A například ten domov mládeže, kde se nachází skvělý, za mě skvělý objev. Ten mladý pohledný ten brousek, herec, no. Brousek, prostě ten mladší. Monkey business. Tak ten bydlel v domově mládeže, to jsou malvazinky zase, ale pořád je to prostě, pořád to jsou ty Košíře, jo? Počítám, jak počítám, 1, 2. Víš co, Sašo, jdi do prdele. Prosím? Jdi do prdele. Teď seš hrdina, co? Jsem zvědav, co tomu řekne soudruh tatínek. Spisovatel Šabach samozřejmě tím, že byl také spolužák vlastně Hřebejka, tak oni tam vlastně dali tu svoji minulost, ty svoje reálné postavy z minulosti. Je to tak, že jo? Přesně tak. Takže třeba postava Šepka, kterou hraje Miroslav Donutil, tak to je postava otce, autora knižní předlohy Petra Šabacha. A naopak postava, kterou hraje Jiří Kodet, tak to je zase napsáno podle dědečka scenáristy Petra Jarchovského. Ty, která si učila vařit v Alkrónu, nevíš, co mi cpeš pod čumák. A jak ten film končí, to je
to je za mě úplně teď, co ho mám mrazení, když si na to vzpomenu, protože je to strašně smutný a já musím říct, že mi tam ukápla slzička. Jedna hodina, 55 minut. Vážení posluchači, zůstaňte u svých snímačů. Zůstaňte, poprvejte u svých snímačů, za mnou tam, když budeme vysílat mimořádně důležitou zprávu. Vážení posluchači, vysíláme zvláštní provolání předsednictva ústředního výboru komunistické strany Československa. Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Je to film, který je opravdu zlatým fondem naší kinematografie. Na ČSFD zaujal krásné 10. místo. Samozřejmě má před sebou takové ty filmy typu Pulp Fiction a Kmotr, ale stejně si myslím, že teda je to klobouk dolů. Na to, že to měl být televizní film, laciný film, podceňovaný film, naprosto dokonalý film. Úžasný humor. Jak oni se tam... Ještě poslední věc, jak oni tam zadržují ten dech. Jako jo. Oni se tam... Nebo se hádají o toho medvěda. O toho medvěda, který ale prý opravdu může mít 4 metry. Ano. To je právě hezký, jak oni se tam furt, samozřejmě drsná je scéna, jak se hádají, kolik vydrží pod tou, v té vaně s tím kaprem. Že jo? To je krásně natočené, jak je tam ten kapr. Vy. A ještě drsná scéna je, když se chce Michal, že jo, což je ten mladý hoch, tak se chce udusit plynem. Tak... Myslíš v naší elektrické troubě? To je přece pitomost chtít se otrávit v elektrické troubě. Kluk nám pomalu začal vonět. Ale ještě vtipné bylo, že když prostě oni takhle hláškovali, tak dost často to nemohli natočit třeba na první dobrou, protože se všichni začali hned smát, že jo? No, já se nedivím. Kdo jí to dělá? Ježiše, ne! To je prostě, je to radost. Čili podívejte se na to, my se na to taky dneska podíváme, viď? To je taková u nás každý rok. Už klasika, už jsou rozbalené ty dárky, už ten Ježíšek odplul někam na ten severní pól, nebo kde to vlastně... Ne, on se dívá, ne, on se dívá na ten film. To je Santa Claus, Ježíšek na jižní pól. No mohl... Já jsem Ježíšek... pochopila, že Ježíšek podle filmu Anděl Páně je na nebesích. Na nebesích, přesně tak. Sídášem. A už sedíte, už žádný dárky nebudou, kapra jste přežili, kost se nezasekla a teď už se jenom přežíráte. No a začíná ta lobotomie vánočními pohádky a filmy. A kdybyste nevěděli, na co koukat, tak se rychle podívejte na naše vánoční tipy, které také najdete na YouTube nebo na Spotify. Moc děkujeme za poslech, mějte se moc krásně, krásné svátky. Naschledanou. Naslyšenou.